Ahojky lidi, já dneska natočím haul oblečení pro Lexi a Káju, protože mě to požádali, takže tady dostanu takhle videjko. Jinak jsem Maki a objednala jsem si z Fortu Lolita různé J-Fashion kousky. Tentokrát ne celé šaty, ale různé doplňky, které budu prostě dávat k mým outfitkům, nebo doplňky. Je tam pár větších věcí, hádám. Takže jdeme na to. První mám takhle ponožky, nebo toho budou spíš podkolenky. A obě dvě jsou ze stejné značky, Roji. Píše se to Roji. Takhle to máte. Tady je takhle Sweet Roji. A ty první jsou takhle fakt ten ponožky s jahutkama a mašličkama. A na konci takhle kraječka s mašličkou. Super cute. A druhý jsem si koupila, protože mi budou ladit úplně perfektně k sukni, kterou mi ušila Lexi, takže jsou takhle s medvídkem, mašličkama. Takové fakt cute a fakt se těším, až s nimi udělám ten outfit. A pak tu mám další nadkolenky. Poprvé jsem si myslela, že jsou to normálně silonky, nepodívala jsem se na to pořádně, ale nevadí. Tohle taky jde. Takhle tohle taky půjde. Mají takhle stužku jakoby s mašličkama a tady je to pevnější. Takže to snad vydrží víc a díl. Pak tady mám takhle korsetík. Má takhle růžičky a kraječky. Je to spíš takový tak korsetový pásek, nebo tak. Kopala jsem se ho kvůli tomu, že mi kamarádka počala ke cosplay korzet a fakt to prostě dělá ten outfit lepší, takže jsem si řekla, že se koupím taky nějaký. Teda je dost malý, byla tam jenom jako free size, takže jsem si říkala, že to bude takový risk, když se to jako z Asie, takže asijské velikosti. Je fakt malý, nevím, ještě jsem neskoušela, takže doufám, že to bude. Pak tu máme takhle krásné etiketky. Ty etiketky mám strašně ráda, protože jsou strašně krásný těchhle z těch asijských značek, tyhle z těch jako J-Fashion značek jsou strašně roztomilý. Pak zde mám dvě halenky. Jednu s dlouhým rukávem, má takhle volánky, taky zase rostomá etiketka. To je na léto teda, protože nemám žádnou, mám jen jednu. Na léto takhle rostomá halenku. Má takhle sámky s mašličkama, tak knoflíčky, srdíčkový, všude mašličky. Miluji mašle. A volánky zase. Jo, poslali mi Elko, takhle je to vidět, když jsem se objednala Mko a nevím, jestli je to chyba. Jestli mi rovnou poslali jakože L, protože evropské M by bylo Lko. Nevím, já jsem si normálně v evropských číslech na XSS, ale právě jsem si už minule objednávala košile a když mi bylo teda to Mko, tak jsem si teď objednala M a doufám, že mi bude. Ještě jsem ji nezkoušela, ale snad jo. Ještě se jich zeptám, jestli to byla chyba, nebo ne. Druhá halenka je s dlouhým rukávem. Má zase límeček s volánkama, krajkou. Mám jí mašliček, ale za to má tyhle krásné rukávky s dvojitým materiálem, takhle zase krajkou. Kde jsou krajky? Nemá tady dole, nemá volánek. To tak kratší má. Takhle. A tak nevadí, ono to většinou má jít pod šaty. Zase etiketka cute, tady nějaká girly. Tady mám napsáno White Sugar Girl. Tak, takže mají takový krásný název. Jako další jsou takhle bloomers, nebo česky by to asi bylo jako bombardiáky, ale to je příšerný, tak to nebudu říkat.
Tady Bloomers, což jsou vlastně také kraťásky rostomilé. To bych si zrovna dokázala ušít sama, ale rozhodně bych se nepárala s takovýmhle plešovým prostě materiálem. To by bylo docela peklo. To jsem se koupila a jsou fakt cute, už jsem si zkoušela a jsem úplně přesně, protože teď jsem neudala, to jsou fakt pěkný. Tak jo. A poslední nejlepší věc. Jsou takhle bodky s takým krásným prostě s tím podpatkem a všude mašle. Má i takhle malou mašli, krajky. To jsou fakt nejhezčí boty, co zatím mám. Objednávala jsem se 40. Jsou mi, už jsem zkoušela dobrý. V evropských číslech zase mám asi 38, já mám 38, 39, ale naštěstí tam měli na těch stránkách jako centimetry délku nohy. Takže jsem se zjistila, že mám 40 u nich, což je ta největší velikost, myslím, tam nemá ani více jak 40. Díky bohu, že se tam vejdu, pro boha. To bych jinak nemohla mít takové bodky, fakt jsou krásný. I tady mají něco napsaného, to jsem popravdě nerozluštila. Tentokrát není nic zezadu, jenom 40, většinou tam mají taky nějaký cute to. Ale jinak jsou fakt nejhezčí a nejroztomilejší boty. Zapínání mají takhle, zapínají se vlastně takhle na knoflík, což je dobře. Protože jsem u svých prvních jsem si pak myslela, že to mám prostě vyndávat sol, což by se pak zničil ten materiál, takže tohle je fakt dobrý. Vlastně jsem ještě do nich dostala dárek, což je prostě, to jsme s Lexí zkoumali, co to je a prostě nevím, možná to měla nějaká vánoční ozdoba, protože jsem to objednávala před Vánocemi, došlo mi to až teda potom. Ale je to tak, je to dostavé, jsem to tady zatím s mojí My Melody, takovou taštičkou, taky přívěškem, ve kterých mám většinou balzám narty a lesk narty. Ještě jsem sobě dala dost věcí z AliExpressu, ale to se mi teď nechci dělat z toho videjko, možná potom bych to dělala i s tím Flower Nose make-upem, co jsem dostala k Vánocům, vlastně vánoční dárek. Ale jinak jsem si taky objednala stojar a LED světlo, který vlastně teď používám. A teď to je docela dobrý, jenom přišlo rozbitý. Zjistila jsem, že tam byl nějaký drátek. Ale mám takhle LED světlo a můžu si střídat. Teď to mám na studeno teplý, teď ten studený a teplý. Možná to teplý je lepší, protože celý můj pokoj je taky dožlutá, ale právě proto jsem se dala studeno teplý, protože jsem docela alergická už na to žlutou. Tak jo, doufám, že jste spokojeni s tímto Lexikajo, s tímto videjkem. Fakt jsem se snažila, jo, fakt jsem se snažila. Takže doufám, že z něho budete mít radost.